poslední husitský hrad v českých zemích a místo připomínající hrdinný zápas Jana Roháče z Dubé po dlouhém obléhání. To vše najdeme, když se pokusíme vyhledat informace o hradu s biblickým jménem Sion. Zároveň tady ale můžeme najít příběh o hejtmanovi, který ukradl králi svačinu a tím ho definitivně naštval. A také příběh o obléhání, které bylo obléháním jen tak vlastně na oko. A skončilo až ve chvíli, kdy už to vypadalo fakt neskutečně trapně. A když k tomu všemu ještě přidáme zázračný reliéf, kterého se stačí pouze dotknout a on vám splní jakékoliv přání, tak to vypadá, že dnešní díl bude plný nefalšovaného husitského, přímo kališnického tajna. Hrad Sion je sice známý a slavný právě díky husitství, ale ve skutečnosti, než s nějakou slavnou historií, je spojován spíš se zánikem husitství. Ostatně příběh tohoto hradu je takovou ukázkou toho, jak to v Čechách občas chodí. Mnohem jednodušší, než se proslavit, je se ztrapnit. A navíc, když u toho ještě asistují vaši příbuzní. Ale všechno pěkně po pořádku. Husitství bychom mohli přirovnat k takové sociální síti. Je tady Jan Hus, to je takový influencer, velmi vlivný, dalo by se říct člen pražské kavárny, je to člověk vzdělaný, ostatně rektor pražské univerzity. K tomu všemu má spoustu vlivných přátel a rád filozofuje, řeší co by, kdyby a všude o tom vypráví. Jenomže jednou to přežene. Přátelé ho sice varují, že by měl trochu brzdit, on si ale myslí, že se mu nemůže vůbec nic stát a také přidává další a další příspěvky. Pak ale přichází první takový ban, tedy Jan Hus je uložen nebo uveden do kladby. No, potom to jde ještě dál, on přidává další příspěvky, toho už je docela dost, takže v roce 1415 to všechno končí takovým žhavým permabanem. Objevila se skupinka lidí, která si řekla, že i ten mrtvý Jan Hus by se dal vlastně nějak využít. Jeho myšlenky byly docela populární a celkově šlo o myšlenkový proud, který tehdy měl v celé Evropě docela dost zastánců. No a tím pádem ten, kdo je prosazoval, tak měl možnost získat vliv, moc, peníze a prostě urvat si něco pro sebe. No pravda, na začátku asi to někteří mysleli dobře, ale víme, jak je to s těmi dobrými myšlenkami. Pro potřeby husitů ale nebyli úplně ideální ti, kteří to mysleli dobře. No, vlastně nakonec nebyli ideální ani ti, kteří hájili Husovy myšlenky. Ono se ne úplně hodili, takže bylo potřeba si je trochu upravit k obrazu svému. Ještě, že Jan Hus byl tou dobou už dávno mrtvý, protože jinak by možná musel podat nějakou žalobu na ochranu osobnosti, že někdo hlásá jeho myšlenky, které s ním ale nemají vůbec nic společného. Stejně jako v dalších evropských zemích i u nás následovala taková docela krvavá epizoda dějin. Naštěstí netrvala zas tak dlouho. Husitské války začínají v roce 1419 a v roce 1434 se dá říct, že bylo po všem. Tedy ne, že by bitvou u Lipan husitství definitivně skončilo, ale ty nejvíc horké hlavy tak trochu nedobrovolně vychladly a husitství v té nejkrvavější fázi bylo za námi. Těch, kteří se k této myšlence ještě upínali, bylo docela málo. Jedním z nich byl Jan Roháč z Dubé a ten si řekl, husitství prostě zařídíme.
Na nějaký čas se Jan Roháč se svými nejvěrnějšími uchýlil do Tábora. A když už ani tam nebylo bezpečno, tak přišel právě sem, na hrad Sion. Jan Roháč z Dubé je dnes vyobrazen tady na tomto skalním reliéfu. A to je vlastně jediné místo, které ho tak nějak ještě připomíná. Co ale důležité, že tady s tím se pojí pověst. No, ona je to pověst, kterou říkají úplně na každém hradě nebo zámku. Stačí, když se toho reliéfu dotkneme, něco si přejeme a ono se nám to splní. Tak to pojďme vyzkoušet. Tak, co bych si tak mohl přát? Třeba bych si mohl přát být ženskou. Jo, měním se v princeznu. Nebo spíš něco k jídlu. No, bageta by se docela hodila. Bagetka. No. A nikde nic. Tak dělej. Bagetu. Mírně trapné tady na té pověsti je to, že je vlastně úplně nesmyslná, naprosto nefunkční. Takže máme nefunkční pověst a k tomu hrad, který také nebyl úplně funkční. Ono to totiž bylo v podstatě jen takové venkovské sídlo. Hrad Sion si nechalo v letech 1426 až 1427 vystavět husitský hejtman Jan Roháč z Dubé. Není ale vyloučeno, že předtím tady už nějaké sídlo nestálo. Jan Roháč podle všeho ani příliš nepředpokládal, že by měl hrad plnit nějakou obranou funkci. V okolí totiž už tehdy stála města Kutná Hora a Čáslav, a tak nejspíš doufal, že tam mu zajistí ochranu víc než dostatečnou. Hrad vlastně ani žádné pořádné opevnění neměl, to se narychlo dodělávalo až někdy kolem roku 1435, tedy v době, kdy se sem stahovali poslední opravdu pravověrní husité. On by asi Jan Roháč z Dubé císařovi Zikmundovi za nějakou akci vůbec nestál, kdyby se nestala jedna věc. A to sice, že Roháčovi bojovníci přepadli konvoj, ve kterém byly sudy vína a volové pro císaře. Ono z pohledu císaře šlo vlastně jenom o takovou docela malou svačinku, jenomže znáte to. A když vám třeba na základce někdo sebral svačinu, tak vás to taky naštvalo. A to samé se stalo i císaři Zikmundovi. A proto se rozhodl, že s Janem Roháčem z Dubé udělá velmi rychlý a krátký proces. Jenže tady císař Zikmund narazil na dvě věci. Jednak na neochotu šlechticů zapojit se do nějaké ozbrojené akce a potom na druhou. A to sice, že když v Čechách už někoho náhodou seženete, tak je to stejně něčí kamarád nebo něčí příbuzný. Obléhání Sionu se nakonec ujal Hince Ptáček z Pirkenštejna a podle zpráv, které zasílal císaři, to bylo hodně náročné obléhání. Začalo 1. května a skončilo až 6. září. Je až s podivem, že se hrad tak dlouho dokázal bránit, protože tady nebyly zásoby potravin a zároveň na hradě nebylo jedno velmi důležité zařízení, a to sice studna. Ono totiž s těmi tvrdými boji to asi nebylo tak horké. Odehrávaly se spíš virtuálně v hlášeních, která se posílala císaři.
Ve skutečnosti ten Hince Ptáček byl synovcem Jana Roháče z Dubé. Proti svému strýci tak nechtěl příliš tvrdě bojovat, takže se bojovalo jenom tak na oko. A hradní posádka tak bez problémů chodila třeba pro zásoby potravin, anebo vycházela ven, když musela doplnit zásoby vody. Protože po 4 měsících už toho měl císař docela dost, tak se rozhodl, že sem pošle někoho jiného. A vybral si mladého, ambiciozního uherského šlechtice Michála Orsága. A ten, protože byl z Uher, tak v Čechách neměl žádné kamarády ani příbuzné. Takže 3. září se svými lidmi vychází z Prahy a už 6. září je si ono dobyt. No a pak už to šlo všechno vyloženě jako po másle. 6. září máme dobytý hrad, 8. září přivádějí Roháče z Dubé do Prahy, no a 9. to už visel. Pro ty, co by chtěli snad nějaký, řekněme, pikantnější detail z té popravy a z celé té akce, tak můžu jen říct, že v dobových kronikách se píše, jeho tak zmučili, že střeva z něho plula. No a tím by vlastně mohla historie celého hradu Sion skončit. Protože vcelku logicky lidé si pak začali kamení ze zdí odnášet na svá stavení, to se ostatně dělo na všech hradech, takže postupně ten hrad téměř zmizel. Jenže pak nám přichází národní obrození. To máme Čechin jako poleno, Jungmann, Tyrš a další herren, kteří se rozhodli, že budou poukazovat na významná místa der tschechischen Geschichte, tedy typischen Geschichte, prostě českých dějin. No a tam samozřejmě Sion nesmí chybět. Právě tady se asi začíná rodit mýtus o těch udatných bojovnících, o husitech. A to, že občas husiti někde něco vypálili, vyplenili, tu a tam znásilňovali, nebo prostě jenom kradli, a to se úplně neříkalo, protože se to nehodilo. A celá tahle vlastenecká legrace vyvrcholila v 19. století, kdy se na místech spojených s husitskou historií začínají konat takzvané tábory lidu. To byly takové pochody, něco jako pochod Praha-Prčice, jen se nechodilo do Prčice, ale na různá místa spojená právě s tou českou historií. A tam si většinou všichni dali pivo, párek, zaspívali něco jako Hej Slované a zase šli domů. Je docela pochopitelné, že majitelům tohoto panství, což byl německý šlechtický rod Oštajnů, z těch setkání lidí nebyl úplně nadšený. Ono, komu by se to líbilo, když vám na zahradu přijde spousta lidí, pijí pivo, jedí párky, dělají nepořádek a pak zase odtáhnou. Proto Oštajni nechali zbytky hradu zbořit. No, tím docílili pouze jediného. A to sice toho, že se zvětšil ten prostor, kde se mohli lidé scházet, pít pivo, jíst párky, zpívat a prostě dělat párty. A jestli si myslíte, že chození na v podstatě holý kopec nemohlo nikoho dlouho bavit, tak to se šeredně mylíte. Přišla totiž první republika a husitství a všechno, co s ním bylo spojené, najednou získalo mnohem víc na významu a taková místa byla prostě hojně vyhledávaná. Sion se tak stal místem pravidelných oslav a v roce 1937, tedy přesně 500 let po porážce Jana Roháče z Dubé, tady dokonce slavnostně odhalili onen reliéf a stylizovaný kalich. A protože nikdy není tak špatně, aby nemohlo být ještě hůř, tak ono hůř bylo. A to sice po 2. světové válce s nástupem nového režimu. Ten z husitů udělal opravdové hrdiny naší minulosti a tak se z hradu Sion stalo posvátné místo českých dějin. Jak první republika, tak komunistický režim se pokoušeli vytvořit nějaká místa, ke kterým by se mohla vztahovat historie našeho národa, našeho státu. No a co je nejhorší, že když si něco opravdu moc přejete, tak se vám to vyplní.
A tak místo velké historické události, na kterou bychom mohli být právem hrdi, je to vlastně všechno takové trošku trapné příbuzenské obléhání, které se ale přesto v některých knihách označuje za významnou vojenskou akci. Ale je tady krásně. Thank you.